Tak. To budou bolesti, to budou mi reuma. Cítíte aspoň? To je strašný. Máš tu chuligáne, ne? Sakra. Hej, švec, babu, pojď. Ty jsi tady nahraň na choreo. Ty kde je ty klacku jeden? Až platí nohy. Já tady už nemůžu, já už tady nohu nebudu. Ne, já tady nohu nebudu. Ježiši. Ty běž ty s tou krabičkou. Sakra. Bacha, bá, se sebou křoví. Ještě jako navigace ti budu fungovat. Ježišmarja. A ta veška. Ta veška. Píka, letím na něj. Ta veška. Jde, jde, pojď. Ta veška. Jde, pojď, jde. Jde, čapni si v tom. Kam to vůbec lezem? Což to si potřebuji odpočinout. Co já, do čeho jsem se tu dal? A ta reality show to je nebo co? Nakra! Komu jsem udělal co? Ježišmarja. Nohy mě berou. To je strašný. Ty chuligáne, já nevím, počkej, až tam vytnu. Mama, mama. Běž, jsi klocek, jsi chlapek hora, nevěděl, jsi takový kopec. Ježiš, ještě mě tady povalíš. Kepka, jak to má? Ježiš, klocku jeden. Verbeš, jiná za mnou. Ty seš verbeš. Co to je za opici? Co to? Hele! Pojďme, pojďme, pojďme. Chuligáne, pojď hopisko. Do pěšku, do prka. Pojď hopisko. Hopisko. No, to mi řekla včera Týra, že jsem byl. Hop, diska, hop. Šamponový opičák, vole, hele, taky jo. Ježiš, ani se netrefím hlukou do země.